Nenatáčím. Teď. Musím. A teď to ne. Tak čau. Takže čau, my tady máme jako video a budeme hrát Minecraft. A co? A co? Co si zahrám? Můžu hrát s vámi? Nic. Nic. Tak já dej nic. Jo, tak nic, tak Co nic. to je? A na to prší. Jo, to je dobrá hra. Jo, já to chci zavřít, ať se tam portnou všechny zvířata a pak Vidíš? to celý vybouchne. Hele, vidíš tuhle? Oni tam totiž asi chcípli. Já už jsem tam totiž pár dala. A ty jsi brutální. A na to hezky prší. Ups, jak se dostanu ven? Dej postýlku, ať je další den. Tak jo. Takže. Co? Až neprší. Co? Co je? Je, už je hezky. Jo, už je. Ani ne. A už je hezky. Ne, není. Ale jo, možná jo. Se zdala vypadá. Je oceloti. Jo, oni tam přežili. Netopírek. To udělali A pavouček. Tak ho jdeme zapálit. Pálíme. Ty nohy. On se zbláznil. Jo. Moment. Halo. Už se schořel. Ahoj, taky. O, tak, jo. Ještě ne. Ještě ne. Tak, může to taky za hodinu? Tak já se zeptám, pač. Hele, tak zač. Na Transformera, Tak to jo. neznám. A je tady je to takový hezký. A musíme tu něco hezky zničit. Budeme hezky ničit a ničit. Takže tak. Stromečku to určitě vadit nebude. Ne, vůbec. Je, už hoří. Jejda. Ups. My tam dáme hezký TNTčko na vrchol stromečku. To hezky odpálíme někam do prčic. Bum. Teď se zapálíme druhý. To se mi líbí. A počkej. Jo. Na Star Wars nechceš to. A teď liánky. Zapál to po liánkách, zapál ty liánky. Teď jdeme sem, po tu hořící. Já teď to zapálíme. Hoříme, my jsme v plamenech. Musíme utíct. Dívka Evakuace je. Ono to furt neschořelo. Recorded by Mobizen. Ať to zmizí, ne? No nejde. Dáme si nějakou... Já to nechci. Ne, chci dospělou na hůra. Tak. Ona je oranžová. A teď koukejte. A teď. 3, 2, 1. Až odpadne. Tak koukejte, vidíte? Jsou z ní uvařený stejky. Normálně uvařenej. A jak můžete vidět? Já chci tu dospělou. Teďka, takže dáme si místo těch slepice třeba meč diamantový, ať to je rychlejší. Tak, a koukejte. Tak. Jak můžete vidět, maso je růžové a neuvařené. Zatímco když ji zapálíme, tak bude v pohodě. Tak budete mít všechno v pořádku a bude. nemusíte si zaobírat žádným vařením. Všechno to máte uvařené. Zdarma! A nemusíte do supermarketu. Kde si kupují potraviny, vidíte? Další steak. Uvařenej. A dokonce 2 kůšek tomu. Masíčko se uvaří. Jo, jdeme lovit ryby. Jo. Takže místo vody to nám je k ničemu, takže ryby. Rybičky. Rybičky. Jednou jsem ulovila kůži normálně. Cože? No, z moře místo ryby jsem ulovila Ale tam žádné kůži. ryby neplavou. Plavou, akorát nejsou vidět. Vidíš? Teď. Byl to losos. Ještě nějakou ulovíme, jo? Tak jo, ulovíme si ještě jednu. Rybičku. Takže si počkáme. Víš, já jsem jenom šel dost. do vody a byl jsem úplný hloubce. Super. Tak jo. Už A mě to potom, nudí. a potom jsem asi půl hodiny čekal, než zase vyplavu. Tak jo, počkáme si na další rybu. Já to neumím, když tam, jak poznáš, že tam něco je a jak to potom Že se kolem toho objeví bublinky.
takový modrý a něco k tomu poplave a pak se to ponoří a musíš to vytáhnout. A už něco plave, vidíš? Teď. Kurník! Jsem to propásla. Sakru, počkat, co to je za voda? Jo, jsi ve vodě. Tam jsem jednou byl. Počkat. Tam jsem. Chcete něco vidět? Když takhle jste ve vodě, tak je tma. A když se vezmete tohle, Jo, takový ten... kouzelný lektvárek na noční vidění, to bude všechno v poho. Vidíte, tady je světla. Světýlka. A v noci. To taky vidíte v noci, takže je to super. Ale kde jsou mraky? Ty ho nemáš nastavený. Co? Tak to nastav. Je slepice. Snes vajíčko. Skoří. Snes vajíčko, nebo tě zabiju. To už se ale stalo. Počkat, co máme? Je, kuře. Už A uvařený. A ne syrový. Když sníte kuře, který není uvařený, ale je syrový, tak se otrávíte. Normálně, chcete to vidět? No, to tady nejde, no, vidíte růžový masíčko, blé. Ale hezky propečený masíčko, to už je něco jiného. To už je jako z první třídy. Takže zrychlíme a turbo pohon. Nechceš tenhle ten plánek? Ne. To nepotřebuju. Já ho nechci. Co to je? Hustý. To lítáš. A Jsme na nějakou vesnici. tak jo, a pak budeme zabíjet villagery. Kdo to je? Jak se takhle zrychlila? To neřeš. Takhle, koukni, jo, takhle se to načte, vygeneruj se světe. Takhle zmáčkneš dvakrát a letíš rychleji. Nebo si můžeš dát lektvar zrychlení a poletíš rychleji. V bažině vesnice to chci vidět. A může tam být nějaká vesnice? Ne, v bažině ne. Ne, myslím, jako, že to je na tom světě. Jo, A znáš tohle? Ne. Se dívaj, jo? A je to... Dáme to na YouTube. Nebo ne? Počkat, tady. Jdeme prozkoumávat jaskyně. A to... My máme noční vidění vlastně, takže můžeme vidět i v naprostý tmě. Ježíš, tady je vodopád. Neteče? Ne, neteče. Klauzačka. Pavouček. Ahoj. Ty jsi takový hnusnej. Tak jo. Co to bylo, kdy tam u mě něco bylo? Jo, to byly si takový světilka. Enderman. Wow. Čau, kámo. Ty jsi ženská, že jo? Ne, ty jsi chlap, takže tě můžu klidně zabít. Co to vydáváš za zvuky? Jo. Ty jsi vlastně takový divný, jo. Čuchni si k tomu. Já vím. Ty ho znáš? Jo, znám. Creeper. Tak jo, jdeme tě naštvat. Tak vybuchni, ne? Nebo tě zabiju. No vidíš, už jsem tě dodělala. Co? Tak jo. Budeme objevovat nové To voní. nové potvůrky. Breberky. Nové breberky. Tak jo. Jak je vidět, je tu málo prostoru, takže si to tu trošku zvětšíme, že jsem nasadila. A znáš tenhle speciál? Jo. Malilinko dynamitičku. A teď hezky jdeme k tomu. A teď vybuchneme. Hala, to speciální. Hezky. To voní jenom pod tím, jo. Aha. To hezky voní. Ježiš, tady nic není. A víš, kolik to korun To bylo na stojí? prd. Hele, 399. 399. tak Tam schválně. babičku. Schválně se někam prokopeme. Jo. Ne, neprokopeme, takže. To hezky odbouchneme. Odbouchávání je nejlepší. A my už natáčíme skoro 10 minutek. Takže... Jejda. Letíš někam, no Jo. Zombie, čau kámo. Tě zabiju, jo. Hej, počkej, já mu dám... A co z něj bude? Co? Z něj vypadlo železo? To jsem nikdy nestalo. U normálního zombíka z toho mělo vypadnout jenom schnilý maso. Blá. Lahutka, která tě může otrávit. A tady vlastně nic není. Takže... Tunel. Jo. Počkej, to nechceme. A jo, takhle to chceme. Ne, nechceme vlastně, takže se dáme TNT a odbouchneme to jednou provždy. Super, takhle se mi to líbí. Okay, počkej, máš nějaký mrňavý, ne? Wow.
A je to. Slyším tu pavouka. A někde bude. Já nic neslyším. Já jsem slyšela takový. Já on se utopil. Ne, neutopil. Jsem já. Tu ani nemůžu utopit, což je super. Počkej, musíme vypít víc tohodle. Ještě na 8 minut. Tady je další Enderman. Uká kde? A zombie. No kde se tu bereš, kámo? Kam to padáš? Gebni. Ty. Tak jo. Musíme najít další. Je, čau zombie. To bude Bob. Zombie Bob. Teď jo. Ahoj. Mluv. Buď tě zabiju. Jo, chcete něco vidět, takže ho takhle napíchneme. Odvedeme. A teď koukejte. Ují, my se ho přitáhneme. Kurník. Pojď sem. No vidíš, jak to jde. Přitáhneme, vidíš? Viděli jste? Ukaž to ještě jednou. No dobře, takže si ho napíchneme. Že to je dobrý, Tak, holky. odneseme. Že to je Jdo. Ty máš na vodítku. On po mně jde. Ne, nejde dobrý. Že je to dobrá hra, holky. To teda je. A utečeme od místa činu. Tak to je fakt legrační kolo, že? Lidi. Teda pokud se na nás díváte, tak je to super. To jo. Ne, Dneska už nebudem má to dávat na YouTube. 200 000 odběratelů. Fakt. Ne nějak 1000 nebo něco takového. Ty máš odběratele. Mám asi 8 odběratelů. Jo. Na 200 000. Takže, co tu bude dál? Nic. Už se ti rozsvítí? No takhle si rozsvítíme. Nebo takhle. Ups. Tak to bylo na prd. Takže se prokopeme do ničeho. Jak můžete vidět. Kopeme dolů a dolů a dolů. Schválně se někam... Hele, a jak se v tom... To jsou kostlivci. Dá. Dělej! Já nevím kde. A někde tam musí být. A to je jedno, na ně prdím. A jsem to ještě nikdy nevěděl. Hele, a jak se v tom... jak hraješ na životy, získávají ty lektvary? Jo. Já jsem umřela. Ještě ne, zachraň se. Leď. Už je to Jo, leď. Už je to dobrý, takže hezky poletíme jenom nahoru. Pokud se to někdo vůbec dostaneme nahoru. Asi ne, co? Už něco vidím. Nevidím, vidím prdlajs. Jo, už něco vidíme. Hustý. Až budeš trošku víš, tak to tam proleď. Díky, jo, a to je nahoru schválně, kam se dostaneme. Prdlajs tu je. Udělej portál do Endu. Nebo jak se Do to říká? Endu. No. Ne, Hustý. ten tady nejde, jde tady jenom do Nedru. No, tak já nevím, jak se to dělá. Do prdu. Spíš do babku. Já do babku. Jo, do Bobíkova. Vidíte to? To je zmutovaný zombie villager. Počka, to To je naučím. ten, jak jsi říkala. Jo, vidíte, on má tu palici jakou zelenou. Obočí. Vidíte to retardovaný obočí? On je nějaký divnej. Nějaký blbej, ne. Ježiš, ono mu z toho frňáku teče krev. Vidíš to červený? Fakt, No. Uka. Vidíš to No červený? jo. Tak já ti ukončím trápení. Neřvi tolik. Takže dáme si další objekt. Kdo to byl? Dáme sem další objekt na testování. Je, zombiče,